dítě, nebo se to samo do vyšší kategorii, jednu z těchto kategorií nutno zrušit. Každý může závodit pouze v jedné, v jedné kategorii věkové. Čili není možný stát ve dvou věkových kategoriích. Takže znovu podříkám, případně jste někdo přihlásil do dvou kategorií, toto opravdu podle regulí atletiky není možné a ani to neumožníme. Může probíhat pořád prezentace těch kategorií. Pojďte v klidu, v pohodě, prezentace bude probíhat i nadále, takže všichni budou mít čas se přihlásit. Nevystartujeme bez všech přihlášení, takže tady za prostorem cílu jsou přihlášky. No a já se ještě vrátím samozřejmě k tomu dnešnímu hlavnímu, a to je kolenský maraton. Máme samozřejmě i takové, kteří dokončili všechny 4 ročníky kolenského maratonu. Za závodnice se připravují ke startu, který bude zhruba za 5 minut odstartovat. Bude odstartováno. Odstartuje náměstek primátora, pan Antonín Kajner. A samozřejmě všichni rádi si uvidíme. Dnešní závod oproti předchozím ročníkům je měřen čipy, každý závodník, každé kolo bude mít zaznamenán. Takže v průběhu tady prostoru cíle vně atletické dráhy bude zaznamenáno každé kolo, každého závodníka a závodnice. No a samozřejmě v cíli bude změřený nejenom tímto systémem, ale máme tady i měření ruční, takže máme i kontrolu toho, abychom měli vše správně zaznamenáno, takže kdyby cokoliv se jelo, tak budeme mít dvojí měření. Požádáme o start pana náměstka. No a již bylo startováno, celé startovní pole se dává do pohybu, 146 závodníků závodnic, takže zhruba 2,5 kola zde na dráze, potom vyběhneme na okruh ještě pořád do areálu, stadion, letiště, což je městský areál, takže i po té zhruba kilometrové části zde na stadionu nebo na atletickém oválu ještě poběžíme vně oválu a potom vyběhneme na ten zmiňovaný 5kilometrový okruh. Takže vidíme, že se nám již pole natahuje. Samozřejmě maraton je nejdelší atletická disciplína a samozřejmě má své závodnosti a své pravidla. A samozřejmě neznamená to, že kdo teď zrovna je v čele, že tak musí doběhnout. Je to velice náročná disciplína a samozřejmě je i důležité dobře rozhodnout cíly, tak, aby každý závodník byl schopen doběhnout a doběhnout v optimálním svém výkonu. Takže závodníci nám již proběhli cílem a budou mít za sebou jeden celý okruh a pole se nám opravdu natáhlo. Takže uvidíme, jak se všem závodníkům podaří. Věříme, že drtivá většina z nich doběhne a zabijeme si určitě dobré výkony. Všem bychom přáli, aby si zabili své osobní rekordy a samozřejmě bychom rádi, kdyby byl překonán i traťový rekord. Takže uvidíme, jak se všem bude dnes dařit. No a protože jsem mluvil i o těch různých rekordech a časech, tak samozřejmě podíváme se ještě do historie, než nám závodníci opustí kladenský atletický ovál a potom i stadion. Hlavně po 2 hodiny 40 minut se běželo již v roce 1913.
Takže vidíme, že již tenkrát maratonci běhali výborné časy. Zaběhl to Harry Green 2 hodiny 38 a 17 minut. Takže již v roce 1913 takhle výborné časy běhali naši předchůdci. Takže vidíme, že v čele závodu bylo nasazeno opravdu ostré tempo. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Závodníci za sebou mají na okruhy a budou již vybíhat z atletického oválu, ale pořád ještě zde v prostoru městského stadionu. Takže závodníci u výběhu odbočí vpravo a poběží jeden okruh vně oválu a potom již naběhnou na ten klasický okruh, který měří 5002 metrů. Takže vidíme, závodníci ještě mají dostatek sil, zdraví své kamarády, známé. Vítr mi hvízdá do uší a já běžím sám. A ještě kilometrů víc než dost před sebou mám. Jako stroj běžím svůj veliký závod, jen proto, abych věděl, jak na tom jsem. Cíl je zoufale daleko tam v dálce za kopcem. Ještě se cítím plný sil a mám chuť se rvát. Já bych na stupínku nejvyšší viděl se tak rád. Do smíchu nutí mě vidět na slávy. Rozum však říká šetřit síly a dech, šetřit si síly, na finish jen klid a žádný spěch. Doběž si dlouhých tratí, víš, že platí pořadí v cíli je. Nic není dáno předem, i když hledem s velikým náskokem. Co když nás úprk bezhlaví, naopak příliš brzo unaví. Doběž si dlouhých tratí, víš, že platí pořadí v cíli je. Ničí mě žízeň, ukrutná žáha, poledí. Najednou zdá se mi, že neběží, že jsem poslední. Mám chuť to vzdát, do trávy si sednout, pak ale přece jenom vleču se dál, konečně cíl je tu a já vím, že jsem neprohrál. Doběž si dlouhých tratí, víš, že platí pořadí v cíli je. Nic není dáno předem, i když vedem s velikým náskokem. Co když nás úprk bezhlaví, naopak příliš brzo unaví. Doběž si dlouhých tratí, víš, že platí pořadí v cíli je. Doběž si dlouhých tratí, víš, že platí pořadí v cíli je. Nic není dáno předem, i když vedem s velikým náskokem. Co když nás úprk bezhlaví, naopak příliš brzo unaví. Doběž si dlouhých tratí, víš, že platí pořadí v cíli je. Doběž si dlouhých tratí, víš, že platí pořadí v cíli je.
Tak destičku, Hemko. A je tady pětka Jana Jedličková, číslo 5. No, dobrý. Jana Jedličková, číslo 5. Jo, tak tam vypadne. Anetka taky, jo? Anetka tam je. Eliška. Koupilková Klára. Tak ještě nám chystá představní kategorie dívců. Anetka Uxová, Daniela Dvořáková, 11. Barbora Švrná. Pojďte. Tak ano. Ty už utíkáš. Ne, svíže. Snad to by táta vymyslel. Se to bereš papičkovi. Znáš tak jak ne, už nebyla. Nejsem papiček, ne? Takže součást dnešního pátého maratonu jsou výsledky soutěže. Tak, první stávku kategorie. Jednička nám vyhrává dvojka. A smyčka předává takže připraven druhý běh. Takže podotvíli. Startujeme. Tak, každý krát máme Ulitý start, to je teda nečekaný děti. Ještě běží holky, pak poběžíš ty, jo? Tak, už jsem připravila. Teď. Teď běží děti, vidíš? Jede, Makej, Makej. Ale tak si zapeš, Tady
No a samozřejmě nám probíhají maratonci prvním motivem, že se ty dvě vidíme, samozřejmě budu vás informovat, že jsem byl včera sledem, takže závodníci už absolvovali zhruba 6,6 kilometrů, protože 1600 metrů běží tady stadionu a pak ten 5 kilometrů jezdil, takže vidíme, že ty první nám proběhly disciplínou a dělají do výrostu. No, na prvním maratonu máme avizovaných 140 závodníků, ale 147. Takže uvidíme, a kolik další závodníků už na maratonu. Vodu. Já jsem tě slápala. No, je to jedno. Voda. Ale některý jsou šikovní, některý to napíne. Voda. Tak, tam máme taková další věc, a to opasné přištění. No, mezi tím nám pobíhají další závodnice a závodníci před tribunou do dalšího, do druhého okruhu, té 5kilometrové trati. No a máme připraven start. No a všem
kilometrů, nebo 6,6 km jedna Denisa Kozáková, jede Pardubice. No a takový číslo 17, co ti povedí. A to je Ludem Malina. No vidíme, Ondra Žík 104 a další závodníci. Maxa Šelbek, to je veterán kategorie 40 až 49 let. Takže vidíme, že veteráni dnes to budí potředí. No a ještě nám další věc. A to bude 400 metrů. A to... No nevím, posílal SMS a právě to jsem začal přemýšlet, no. Jsem si říkal, že už to... Tak on ti je srovná, předsedo. Podle času, no, ale bacha na to mají. Tak teď to ale když doběhnou a zapišete, tak je můžeme rovnou. No a zároveň teď o doběhu marku máme číslo 70, 59, 83, teď nám dobíhá 65. Takže to je taková vyčistá, to je kategorie špičkovní, takže medaile a odměnu. A vždycky se jde vždycky první maratonku budu. Na druhém místě Julie Hajtová, 20,0. Pěkný! Paráda! No a třetí celkově končila Lucie Robiková, roční 99, 26. Takže to jsou teď díky, takže blahopřejeme a děkujeme za účast dnešního klubu a rozkomášení. Prostí. Za třetí místo obsadil David Záruský. Medaily. Druhý skončil Lukáš Fanta. Lukáši! Takže druhé místo je Lukáš Fanta. No a vysoká vítězem je to Robin Bešir. Takže vítězem této kategorie to je Robin Bešir. Jdeme na druhou 4. Takže blahopřejeme předchozím kategoriím, děkujeme za účast. No a čtvrtou kategorii, která ukončila dnešní závod, byla kategorie už mladší, větší 90-98. No a tady na třetím místě skončil Adam Hervek, minuta 29,1. Takže na druhém místě skončil Vojta Skalák, minuta 27,3. Takže Vojta Skalák, to je druhé místo. Minuta 23,6. A to je pravidelný účastník našich soutěží, nejenom na stadionu, ale i jiných.
dětské kategorie pořádáme. Takže očivačí, vrcholíky a vrcholíky. Takže medaile a odměny. No a my se připravíme na další kategorii. A to je kategorie dívek na 600 metrů a hoši na 600 metrů, takže já si říkám jenom jedno, tak to udělám, když mi mám čas. Já ti to přinesu a to, a pak ještě. Já není nespěchám. No, Martin, tam budu. No, jenom, že Já si říkám, jako úplně stejný. No, protože já jsem říkal, že vzal šedí, to jako šedí, ne, ale jsem říkal, že takový modrý, takový tyrkický. Tak jsem ti nevzal. Republiky, starší žáci a starší žáci dnes zítra bojují o medaile. Výsledky a v podstatě během minuty provedeme vyhlášení. No a do našeho kola nám dobírá vedoucí závodník na Hledále, Marokko Fále Brno. Takže ten ujel vedení rotačním náskokem. Tak tam to bude Artuš Volán, Patrik Dojdák,
a David Minařík. Takže 600 metrů kategorie dívky starší. Na druhém místě skončila Karolina Jindříková 2:18:4. No a vítězkou této kategorie se stala Jiřina Jindříková. Předpokládám, že to je dvojče Karolíny, takže je to úspěšnější. Čas 2:17:2. Takže to jsou první tři v této kategorii. Zápřání a předání cen a medailů. Takže děkujeme a blahopřejeme. No, vítězem byl Arno Želák. 2:17:6. Takže to je vítěz. Hokus starší, ročník 95-96. Takže i jemu medaile odměna. A všem třem samozřejmě blahopřání. A teď pěkné foto. Tak, atletické rodiny, takže to je třetí místo mladší žákyně. Na druhém místě skončila Gabriela Kavičková a i to je brněnská závodnice, takže druhé a třetí místo provedla. 3:11:5, čas na 100 metrů. No a vítězkou se stala mladenská závodnice Zuzana Kostová, 2:59 rýma, takže ta nejvyšší meta proslavnou. Medaile předává Pavlu Kusovou, český prezident Marathon klubu, takže všem třem medaile, odměny a blahopřání.
Ivo, moc hezky Ivo, drž to korát do drž. Klidu, volně, je to krása. Honzíku, dobrý je to, Honzíku, dobrý, hodinu 35 minut 20 vteřin. Taky kluci, držte to. Hezky Dané, drž to furt, je to krásný, je to na rekord takovej. Tak se kecá. Ono to letí tady jak chvilce. Dobrý je to, drž to, je to skvělý. Taky tak, hodinu 36:40. Já jim neříkám, kolik mají přece, já jim říkám, kolik uběhli čas. Pomáhá to. To vím, že to pomáhá. Dobrý je to, drž to, je to krásný, je to dobrý. Hodinu 37. Taky tak. A pak ty piva do nějak jedou, ale... Ani nemluvím. Dobrý je to, drž to. Má takový to vypadá jako malej, No, vody vytrvalec, no. jako si rolí moc, ale běží. Dobrý jídlo, dobrý. Tady se nechodí, ale tady se nechodí. Takže 327 Davis a 335 komunikací s Omanová Dostojnicí. Čaj. Zhruba 10,5 kilometrů. Ještě běžet. Čaj si dám. Čaj. Je další věci, které jsou součástí toho maratonu a jsou pro nás velmi důležité. Věci, bez kterých bychom nemohli pořádat, takovýto podnik. Samozřejmě je to otázka pořadatelů, jejich šéfem, který se Jana Tuma, taky výborný maratonek, prezident maraton klubu. Samozřejmě má v sobě tedy spoustu pořadatelů, kteří se podílí na celé organizaci a volného času má určitá část na dnešní maraton. Moje další je Kansejka, Generální společnost, kterého samozřejmě jsou primátora, sportovní komise města Plzně, Jarná a Izrael, sportovní akademie Pražsku, dále na půlmaratonu, kdy se na sebou sportovní odměnu. Starý společnost jsme Númela, sportovní zboží, oblečení sportovní, Čaj. mám krach, název, cíly, také svůj reklamní údel, takže to jsou osoby, které zabývají sportovním oblečením novůj, ITEC, společný zúčením omezení, to je snadno, kterou dálnici u Hrkušovice, důvná nejtěžší společnost, která dává sebu pro první a moderní ženu, další šekilku a atlet, takže technické záležitosti, Radka představila
jeden z našich partnerů. No a samozřejmě Tán Velká, které nám je způsobily krásnými západnickými výrobky, takže poskytované obvody nebyla ve krásky se povynášení se úkladými pomprová, se věnovali New Balance, Pombalče, krásky, opravdu. Jon! Jeťa! Čaj! Čaj! Půjme na zdraví. Jednou říkal, no a musíme tady honka kultury, takže se maraton. Pojď Míro! Těžko! Vypadlo 25! Možnost promají závodníci, kteří dokončí závod. Závodníci, kteří dokončí závod, jsou na chvíli a pomáhají. Děkuji moc. Nebudu Marta. Já tam budu teď ještě na víkend na školu, 23. Držíme. No, to je vláda, pan Kubrová, dáme pan Takže dáme na představování, máme 450 metrů, do cíle a 1 metru. Takže provedeme ještě metru, 400 metrů do cíle, provedeme. Takže to je všichni, kdo chceme metru a budeme provedeme ještě metru. Takže určitě to dělíme všichni. My jsme vítězi dnešního maratonu, takže dáváme za poslední 70 metrů. Tak ještě spokojený s výsledky dneska. Tak jestli šířka vítězi dnešního maratonu, Dana Válka, dnes to byla vlastně příprava na 100 km, takže ještě to odvážíš a si pracoval minimálně teď rozdělal na program závodů. Takže děti moc děkujeme, přejeme vítězství, no a zároveň ještě to položíte, ještě na to. Když nám ještě to zároveň, ještě propustíme, to aspoň tomu zkusí dělat. Tak, podáváme. Dnešní víkend.
předpokládám, že buď pojezdí maraton nebo začátkem. Takže úděl ředitele závodu, organizátora, samozřejmě, který se nemohl zúčastnit dnešního závodu, je ten, že celý rok se snaží a stará se o tento průběh chlapcí do maratonu, takže za to děkujeme a přejeme určitě dalších maratonech hodně úspěchů. Takže Bešira 400 metrů a pár metrů, který je tam dopracuje, takže ještě jeden okruh z kategorie 40 až 49 let, takže Vlasta Škobrec, zkušený vytrvalec, bývalý závodník Škoda Plzeň, nahodila na takých 55 km, takže Vlasta Škobrec, poslední okruh, poslední 400 metrů pro Vlastu, takhle třetí pořadí, no, krajský vítěz kategorie veteránů 40 až 49 let. No, Bešir Erwin Edris, Lokoberon, se nám blíží do cíle, je druhý v celkovém pořadí, druhý ve své kategorii a je to vítěz krajského přeboru Českého kraje. Takže to je... Vyšetřili část zhruba 2:41:32, takže Vlasta Šilubek překonal račový rekord kategorii 40 až 49 let, který měl Tomáš Ulman z hodin 47:4, takže přehledem překonal račový rekord. Co dá překonat 2:40? Ještě ve 3 hodin. Takže Vlasta Šilubek, jste sami, běžel o 2 minuty lépe než v Polsku a ještě v Rostoru běžel hodinovku, takže určitě úspěšný výkon. No, vidíme na stadionu další závodníky. Ještě zajímavý souboj. To je s číslem 40, to je Václav Kubr. No a poslední 450 metrů bývá i do Jovana Dobrá. To je číslo 72, Marko Kubra, takže poslední metrů do Jovana Dobrá. Tady už zkušený vytrvalec. No, 440 se nám může posledovat panělské budovství, takže další závod na rohu, šatýů a budovství. Číslo 20, na budovství, Padulis. No, máme další závodníky, číslo 110, Michal Pěkné, Marta Kutarno. Poslední okupený, Afilu číslo 27, Robert Davis. Číslo 65, Miloš Lambert, rovněž poslední okruh, 104, Honza Pět. No a Ronce, Míra Urbanec, Maraton Podkladno, číslo 3. No a vidíme, že čas bude někde 2 minut 56 a nějaké vteřiny. Takže Kubále, číslo 102, Pavel Vaněk,
oba dva poslední okruh oba. No a teď je Honza Klídr. Takže Honza na 15. místě. A další kolo pro další závodníky s číslem 146. Na době Emanuele Mendina. No, číslo 19. Tam probíhá Jiřina Sociánová. To je první žena na poslední roce v první. A ta se může přiblížit traťovému rekordu, myslím, že je překoná. Číslo 96, další závodník, který dobíhá do cíle, Přibyl. No a první žena číslo 19. No a to je Jiřina Sociánová, která překonala ztratěný rekord pak v loňském maratonu. Takže to je vítězka žen. Vystavili maximum. Podařilo se mi držet z začátku dobrý tempo a potom jsem dohnala soupeří a mě hodně pomůžilo a tam jsem vyžila rychleji, když to poslední kolo bylo hodně těžké. Takže krize byla v posledním kole největší, nebo... No, předposlední a může nás to přesvědčit, když bude si tam to... Já vás poprosím, můžete si counout trošku ztrati. Taky, děkuji. No ale dělá to tak, jo? No jo, Takže 3:17:10 pro Denisu Kuzákovou, což by samozřejmě byl nový světový rekord, třetí jediná, to je Jana Jedličková, která bude zbývat posledních 400 metrů, čili teď má 450 metrů. A chvíli Martinová číslo 137. Třetí. A Jana Jedličková první okruh, Liberec. To je číslo 112, kategorie B. Kategorie 340. Takže Dagmar Kubrová. To je 40 kg. Tam má ještě 2 nebo 3. Číslem 80, Zdeněk Mail, RCP Praha, hodin 33, 56, 54, oprava času, hodin 33, 54. Číslem 57, do posledního kruhu, Miroslav Mostrý, Cíl 46. Prvnímu maratonu, takže 23 závodníků závodní s problémy s premiérem. No a my vidíme bývalou traťovou turmanku Ivetu Kokošové, která bývá na číslu 97. Iveta Kokošová zlepšila čas pod 39, pěkný výkon pro Ivetu, číslem 49 Pavel Kožánek, 6 lístry.
A zahájíme to kategorii do 9 let, kdy budeme přijímat pomyslný závodníků. Takže na prvním místě skončil Miloš Lambert, Minovic, 2:51:27. Takže Miloš Lambert, děkujeme. Kategorii A na prvním místě skončil Daniel Kupodovský, 2:40 minut a 30 minut. Obsadil Toštěj Idris Lakobara, 2:40 minut a 20 vteřin. A vysokoní kategorii 39 let a celkový svědem dostal Dan Katarálek, Marastan Zája Brna, 2:34 minut, 30 vteřin. A Jan Korálek, který celkový výsledů a dostane podílu od Sandra Sportu na polovinu tratí, kde byl takový muž a dostane odměnu od firmy Dominaj za celé cestí. Antonín Dětra, třetí sportovní rozdělá Rabo, Marko Kutvira za 2:40 Karbidis, 2:40. No a výsledem této kategorie a mají celkovým rekordmanem dostal Rasta Šulder, Rasta Maratonce, 2:41 minut a 100 vteřin. Gratuluju. Taky gratuluju. Vystoupí Jan Honduš, státní světelství, 2:4 minuty a 30 vteřin. A vítězem této kategorie dostal Ladislav Šutka, KTV Kálný, 2:50 minut a 30 vteřin. To je vaše. Mám z tebe radost.